Historie přírodního linolea sahá do roku 1863. Naše podlaha je mladší, je jí teprve 18 let. Posledních minimálně 8 let byla ovšem nesprávně ošetřována ochrannými nátěry a to se na ní velmi negativně projevilo. Je vůbec možné takto poškozený povrch linolea opravit a renovovat? Pokud se zvolí správné produkty a především se dodrží předepsaný technologický postup prací, tak to možné je. Nejprve je nutné provést hloubkové základní čištění, během kterého se beze zbytku odstraní veškeré přestárlé a silně navrstvené polymerní ochranné nátěry, takzvané poliše. Povrch se nejprve lehce navlhčí čistou vodou a po krátkém působení vody se přidá neředěný silný čistič Dr. Schutz základní čistící přípravek R. Ten je nutné nechat minimálně 20 minut působit a během této doby udržovat povrch pořád mokrý. Jakmile jsou staré nátěry dostatečně chemicky rozloženy, přistoupíme k jejich mechanickému odstraňování. Používáme jednokotoučový rotační stroj s vhodným padem nebo grid kartáčem. Pro naši situaci bylo zapotřebí volit diamantový pad zrnitosti 220. Materiálové složení a homogenní konstrukce linolea umožňuje provést jemné odbroušení povrchu, bez kterého by renovaci nebylo možné dokonale provést. Navrstvení starých nátěrů bylo patrné především na krajích místnosti. Běžné dočištění ručním padem nestačilo. Na některá místa jsme museli použít mechanickou ruční škrabku. Po vysátí jsme zkontrolovali celkový stav povrchu. Všechny staré ochranné vrstvy musí být beze zbytku odstraněny. K některým místům jsme se museli ještě lokálně vrátit a dočistit je. Po odstranění všech rozpuštěných a uvolněných nečistot se musí provést důkladná neutralizace povrchu. Čistá voda se nanese sitě na podlahu a celý povrch se pečlivě přečistí ještě jednou jednokotoučovým strojem. Tentokrát se podloží standardní zelený pad. Následuje finální vysátí povrchu výkonným vysavačem na vodu. Na závěr základního čištění se musí povrch nechat dokonale vyschnout. Je to u savého přírodního linolea velmi důležité. Jakmile je povrch čistý a suchý, můžeme zahájit aplikaci ochranných nátěrů. Nejprve savý povrch linolea uzavřeme dvoukomponentní polyuretanovou penetrací Dr. Schutz Lino Primer. Protřepeme základ i tvrdidlo, které pak přidáme do základu v poměru 1:20. Směs důkladně promícháme, necháme 10 minut uklidnit, pak znovu promícháme a můžeme aplikovat na podlahu. Pro nanášení používáme lakovací váleček Aquatop a penetraci aplikujeme v množství 20 až 30 ml na metr čtvereční. Necháme zaschnout. V závislosti na teplotě, relativní vlhkosti vzduchu a pohybu vzduchu schne penetrace 30 až 60 minut. Na suchý penetrační nátěr navazuje první vrstva speciálního polyuretanového laku pro elastické podlahy. Použili jsme Dr. Schutz PU Siegel v optické variantě mat. Příprava je stejná jako u penetrace. Protřepat oba komponenty, přidat tvrdidlo do laku, tentokrát v poměru 1:10, promíchat, nechat 10 minut sklidnit reakci, znovu promíchat a zpracovávat. Otevřená doba směsi jsou u tohoto laku 4 hodiny. To umožnilo připravit najednou celou várku laku na dva nátěry. Nanášíme 50 ml laku na metr čtvereční. Technika lakování je standardní. Válečkem volně roztíráme lak po ploše, nijak na něj netlačíme a směs aplikujeme v příčném a podélném směru. Předlakování krajů provádíme štětcem nebo malým válečkem. Kraje předlakováváme jen chvíli dopředu tak, aby hlavní lakování probíhalo pořád mokré do mokrého. Po zaschnutí první vrstvy laku, které trvá opět zhruba 1 hodinu, nanášíme úplně stejným způsobem druhý nátěr. Dr. Schutz PU Siegel je polyuretanový lak na vodní bázi, který je velmi elastický a má vynikající odolnost vůči mechanickému zatížení. Jeho životnost se pohybuje kolem 5 let. PU Siegel vytvoří ochranný film, který se stává trvalou součástí podlahoviny. Není chemicky odstranitelný. Jeho renovace po letech provozu je velmi snadná. Stačí povrch důkladně vyčistit, provést neutralizační mokrý mikrobrus keramickou brusnou mřížkou zrnitosti 150 a povrch přelakovat. Celý systém je velmi ohleduplný k životnímu prostředí.
Renovační systémy společnosti Dr. Schutz Group umožňují vrátit krásu a prodloužit životnost širokému spektru elastických a také ostatních tvrdých podlahovin. Pokud se chystáte na renovaci vaší podlahy, kontaktujte nás. Rádi vám navrhneme optimální řešení, šité přímo na míru.